Ahoj, tady já bych se v tomto videu sama chtěla pozdílet tajemství rychlé expanze. Jakož jsme tady v tomto vesmíru odsouzení k nekonečné expanzi a ta moje touha mě neskutečnou rychlostí prostě posouvá furt dál a dál. A je to úžasný, takže bych se to sama chtěla sdílet, jak co je možné pro to udělat, aby to vědomí prostě neustále expandovalo, byste nestáli na místě. Je to takový princip několika věcí a je to vlastně i důvod, proč mnoho z nás sdílí ty videa. Protože my tady prostě žijeme v tomhletom systému problém řešení. A u mě třeba to například funguje tak, že přijde nějaký problém, cokoliv, jako já většinou si problémy tvořím, ne většinou, ale já si tvořím sama, že jo, takový, který jsou mi příjemný, takže najednou začnu toužit po tom řešení, dostanu to řešení, většinou je to prostě skrze nějaký světlo, jako informace, která mi přijde a potom vlastně to aplikuju do svého života. A ta poslední fáze je, že to vlastně sdílím takhle dál, že to sdílím skrze videa, že to sdílím s lidma kolem sebe. Tím vlastně zavírám tady ten princip a vědomí může dál expandovat a přicházejí další věci, kterými přijdou další věci, které potom aplikuju a které potom sdílím. Takže vlastně tam je to tajemství té nekoneční expanze, vlastně ta aplikace okamžitá a ta touha prostě potom vědět a jít dál. Takže tam mi vždycky přijde to řešení, hned to aplikuju, prostě jako nežiju ty bloky, že takhle třeba ne, tohle to třeba ne, tamhle to ne, tak to by asi nešlo, prostě i hned. Přijde mi to prostě ten impuls, že to světlo, ta informace, i hned to aplikuju a i hned to sdílím a i hned můžu vlastně expandovat to vědomí moje, takže vlastně mně se stalo to, už se to dneska nebojím říct, že jsem prostě všechno, je toho tolik ve mně a když medituju, to je takový hukot. Super. Doporučuju.